Ale tak jsme v kuchyni a pracujeme a to je Lukáš, můj nejlepší kámoš a tady letí vidličky. Je to hrozný. Pověz mi něco. Hrozná změna, neuvěřitelná. Tak a tady je Mike, to je taky dobrý kluk. Together. No, I'm recording. To je čurák, víš? Wait a minute. A tohle je Vlasta a to je poprvé, ty vole, co ho vidím sebírat vidličky, vole, za 2,5 měsíce. Tak ty voli. Dej to zaber. Ty vole, už to zabírám. Ale, ty vole. Normálně je tato práce pod jeho úroveň. A ruce, už ho to bolí. Vlasta tvrdí, že... super, Eriko. Vlasta tvrdí, že tato práce normálně pod jeho úroveň. Ale podívejte se, jak klesl. Vlasto, ty jsi hodně klesl. Vlasto, no jo, numero uno, ale jsem tam numero. Ani nevíte jak numero uno dělá. To je Lukáš. To je Mike, tamhle jsou automaty, tamhle Magda, tu mám strašně rád, no tady je Ondra, vole. Ten se tváří vždycky jako Remen, takový jedinej ze všech. A tím pádem si ho tamhle Marty to ještě zazumujeme. A já bych to stopnul.